ale fakt, kdo to je? Já nevím. Takže čau lidi, já vás vítám u dnešního videa a já dneska jsem tady našel random týpku v Robloxu. Jsem tu tady s jednou kamarádkou a tahle týpka, která mi teď psala, tak tu jsem našel prostě random tady a teď si píšeme, že se milujeme a tak. A teď by napsala, v kolikátý třídě jsem. Nevím, jako jestli jí mám odpovědět, teď trochu zalžu. Ne, dělám si srandu, nezalžu. Jsem v 7. Ne, jsem ve 4. Lžeš. A co? Prostě dělej, co chceš, jo. Jo. 4. Ale Prostě ta random týpka, prostě se mi prostě tady úplně všude, kámo. ale ono to je ještě Petr, jeden kluk, který je a já myslím furt to. Ona je v 9, kámo. Ona je v 9. What the fuck? Hej jo, já radši zatáhnu. Ty děláš? Tak si zeptaj, jsi hezký, ono to nepřestane dělat. Jo, Vogo. Ono to nepřestane. Jsi hezké, díky. Ha, díky. Hej, tak jsi možná úplně hezký. Dík. Úplně jako možná. Já jsem. No to teda seš, no. Taky. Díky, ale jako třeba zabít. Taky. Seš. To pípe, já se zabiju. Taky seš. Hezká. Já jsem jí to fakt napsal, že taky seš hezká. Nerozumím. Ty Vicky, ty jsi napsala, nerozumím. Já... Jo, ona napsala taky díky, hele. Napíšu fakáč. Fakáč? Proč? Třeba mi píše. Jo, ale fakt, jak je, nemiluju ji, ale není špatná holka tohle, jako zrovna není úplně špatná. Ne, ale ono to nejde to podstat. Jo, mě to taky ukazovalo tady tyhle čáky, nebo co to je, vole. No to nejde, jako to nejdu prostě jí napíšu furt do piči. Jo. Hej, já se připadám, když streamuju prostě, kámo. Dědo. To radši nebudu říkat. No to taky napiš taky. Ty vole! Hej, kámo. Ona odešla. Neodcházej. Ne, ona odešla. Neodcházej. Počkej, já napíšu ne. Odcházej. Neodcházej. Jak já chci být s váma. Ona se má odcházela. Já čem, počkej. A co když to bude někdo z naší třídy? Škaja to rozhodně nemůže být. To nemůže být Kája. No, může být. Nemůže. Ne, Kája to nemůže být. Víš proč? Protože to... Kája má jiný účet, já ji mám předanou. Ona se jmenuje tak nějak 421, nebo já nevím, nejsem si jistý. Když mi dají, aby mě se nedají. Ty si vyhodil, nebo co vyhodil? Nikdo. Já vyhodil. Ty si zavedl. Hoď. Já jsem ji nevyhodil. Nevidím se, že... Hej, ale ona už chtěla dávno s ním spát. Já zase asi zatáhnu, protože my tady jako děláme banky, to jako úplně jako nevím, jestli by to chtěl někdo vidět. Hej, furt natáčím Vicky to video, jo, kdyby se ptala.
Kámo, doufám, že se nebude zlobit moje holka. Že tady natáčím s random týpkou, pokud to neuvidí. Tak, tak, teď jsem to trochu střihnul, takže... No co potřebuji, kde jsme skončili? Co jsi říkala? Chceš se líbat? Nebo co říkala, já nevím. Co říká? Já nevím, asi se chceš líbat. Chceš? Něco chceš? Já nevím. Víte, co píše? Prosím, napiš ještě jednou. Pojď se líbat. Kámo, já jsem jí napsal, doufám, že to neuvidí moje holka, jako fakt, ona mě jinak zabije. Pojď. Hej, ona fakt jde, kámo. No to je vítat totiž. A kam šli jste? Nahoru? Tam na tu šipku. Já vím, a nahoru? No. Ok, jsem tady. Tady je safe? Jsem zhasnu. Ale ona možná něco dělá. Hej, nevykrádá safe? No? Nevykrádá safe? Náhodou. Jako ona, když chce... Hej, počkej, já chci za Friends. Já se podívám, jestli už nemám za Friends. Hej, tady je Sára taky. 9000202. Sára je tady. Ale Sára nehraje, víš proč? Ona nemůže přece. Já se podívám na kamery. Jestli tu někdo... Tady jsme my. Jo, to furt stojí, ale nic. Jo, vole, ona furt stojí, ona nic prostě nedělá. Za 3 minuty musím ukončit video. Hej Vicky, ale já pak musím, jak dotočím video, tak musím položit mobil. Musím dát mamce zase. Hej, kámo, oni tady furt píšou. Hej, tady je taky jeden Čech. Urfavira. Mě to už zmizelo, já to nevím. Urfavira Nana. Řekni to. Hej, kámo, oni tady jsou taky Češi. Tady je ale fakt hodně těch Čechů. Já nechápu. Ale hodně je tu Američanů. Ne jako Američanů, ale Angličanů. Prostě mluví anglicky, no. Já nevím. Ale i Rusani, ale i Ukrajinci jsou tady dost. Hej, asi, tak ona furt se ptá, co si má oblíkat, tak Jo, ono se furt ptá, já to nevidím totiž. hej, já tak si oblékni třeba něco, co by se... Hej, furt na tebe klikám, já furt na tebe klikám. A já se tak bojím, když na tebe kliknu, takže tě vyhodím. Já se tak bojím, ale já to nechci, já chci, abys tady byla. Hej, ale ona mě má ve friendu a ona nebude řekni tomu klukovi. Jo, já ji mám taky ve friendu. Prostě. Ona mi píše, že ať si oblékne nějaký spodní prádlo a hodní prádlo, jako co to je? Počkej, já jí napíšu. Slíkni si spodní prádlo. Slíkni se celá a pojď se líbat. Já si myslím, že tohle bude poslední, co uděláme a musím končit asi video. Hej, jako... Co tohle je? Doufám, se všechno dozvíš. Vše. Hej, hodej pro mě, já se do tebe šahám nějak jako. A pojď se Tak jdem na to, jde mi to poslat. Slikni si vše a pojď se líbat. Kámo, to se mi nechce, jako doufám, že mi odepíše. Hej, ale jak jsme si jí mohli potkat tu týpku? Já nevím prostě. Hej, já?
Hej kámo, tady je taky nějaký Čech a doufám, že to nečte všechno. A tak nic, no, tak mi neodepsal. Hej, kde je? Hej, ale ona si slíká jako to. Fakt? No, tak se koukej tam. Já i vidím trochu, jak mě se si stýkla. Jak má ušení. No pojď, celý ban. Já si myslím, že jsme na konci videa a mě to rozhodně like a odběr a pokusím se natočit zase třeba toto. A doufám, že zase nějakou týpku potkám třeba na Brookhaven v Robloxu. No. Ukážně nikdy. Jo. Tak já si myslím, že jsme na konci. Takže mějte se hezky a pozdravuju všechny a zatím čau, čau, čau.